Vítám vás u mého nového videa. Dneska tu máme myš a no už asi za chvíli nebude. Žije teda, je to napojený na PCčko, takže jako funguje. A jde mi rozmlátit. Představoval jsem ji v minulém pitvě, ale jdem prostě na ní. Tak zkusíme lehké prásknutí. Hele, už jako, víte, že už dioda přestala pracovat. Lehké prásknutí číslo 2. Nic. Střední prásknutí. Wow, už něco odlítlo. Jako myška. Už máme pryč mikrospínač. Vidíte, mikrospínač už je pryč. Takže jako myško, dnešní den už nepřežiješ. Takhle. Tak, teďka větší síla. No, zde se nám to přelomilo, něco nám tady vylítlo. No jo, další mikrospínač. Tyjo, naběhla nám dioda. Ty vado, ta dioda naběhla. To je teda zajímavý. To byl nějaký zkrat. Tak, práskem do ní a dioda bude nám vždy pryč. No, myslím, že ta myš už asi pracovat nebude, vážně. No, tady máme kus elektroniky pryč. Jako celkem velký kus, takže už asi klikat nebudeš, myšičko. No, tady máme ten řadič. Ten je pořádně promáčklej, takže jako myšička už jako, nevím teda. Tak, zkusíme sem. Tady už je to zlomený dokonce. Vidíte, tady už prostě zde je to už zlomené, takže jako prostě myšička už není, no. Tak, prásknu zde do toho konektoru. No, konektor už je úplně na to. Už jako leží doslova. Teď to lze úplně, promiňte. Teď to lze pěkně oddělat, vidíte? Jako, ten USB kábel se vyšikne, jako ten se klidně nechám, ale jako myšičko už ne. Už žít nebudeš. Ještě poslední prásknutí sem do diody. Tak, dioda už je fuč. Teďka si to otočíme. Prásknem teďka pořádně naposledy sem. A s tímhle prásknutím se s váma asi budu muset rozloučit. Určitě dávejte lajky, odebírejte. A s tímhle tím prásknutím se budu se s váma rozloučit. Tak, čau a šťastné a veselé.